Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 461. videa z webu kdetosakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice. To vypadá na něco historicky známého, jenomže pravidelní diváci vědí, že já a architektura si moc nerozumíme. Hele, tady vede nějaká silnice. Brno Svitavy, a tohle bude, to není silnice, to je železnice, a dokonce možná koridorová. Dobře, takže na Brno rovně, na Svitavy doleva. Tak, jsme na náměstí, kterým teda prochází koridor. Zajímavé místo. No, čistě teoreticky. Kde by tohle mohlo být? Mezi Svitavami a Brnem je silnice 1/43. To znamená, z velkých měst Letovice, Březová nad Svitavou, to bude všechno. Já si myslím, že by to mohly být ty Letovice. To by odpovídalo. Tady vede most a tady máme náměstí, takže jsme v Letovicích. V Letovicích jsem nikdy nebyl. 365 je tady silnice. To odpovídá. Výborně. Tak to máme. Jsme tady pod mostem. Výborně. Letovice, okres Blansko a 6700 obyvatel. No vida, to bylo docela rychlé, za necelé 2 minuty. Teď to asi bude horší. No, tudy? Asi. Jsme na hlavní, super. Jsou tam cedule, viděl jsem je dobře. Opava, Hradec nad Moravicí a Pustá Polom. Jsme na 464. Takže Hradec nad Moravicí 9, Opava 13 a Pustá Polom je tady. Já myslím, že bychom mohli být v Hlubočci. Uvidíme, jestli to tady tak vypadá, nebo ne. Já si myslím, že i jo, protože tady se odděluje ta silnice, která to tady obchází. Jo, tohle to naprosto přesně odpovídá. Výborně, Hlubočec, okres Opava. 579 obyvatel. Tamhle je hlavní, ale nekouknu, jestli tady nejsou cedule. Nejsou. Se zkusíme vydat na hlavní silnici. Tady cítím, že by mohlo být centrum, což asi je, s kostelem. Ale nikde není nic, co by pomohlo s orientací. Beňov. To mi nic neříká. Ale kdybych to měl někam zařadit, tak bych řekl někde kolem Olomoucka, Přerovsko. Trojúhelník, řekněme Vyškov, Olomouc, Přerov. By tam byl Beňov. Rovina by tomu odpovídala. To je jenom zákaz podomního prodeje, to nás nezajímá. Ale teda v jaké jsme obci? Ha, výborně, to se bude hodit cedule. Břeclav, Zlín, jsme na... jsme opravdu kousek od Přerova. Jsme na 55. A je to Břeclav, Zlín, Přerov, takže jsme někde tady. Beňov. Jsme v Horních Moštěnicích v tuhle chvíli.
To znamená, že my budeme teď tady na té křižovatce. To by asi i odpovídalo. Já jsem si teda myslel, že se napojíme přímo na 55, ale ono je to spíš bráno, jakože tudy k ní dojedeme. Je to tam Beňov, okres Přerov. Mám radost, že jsem trefil aspoň tu lokalitu, byť to teda nebyl úplně ten přesně trojúhelník, jak jsem říkal, Vyškov, Olomouc, Přerov. Je to kousek vedle něj. Tak. Zkusíme nahoru výjimečně. A tady je Radhostice. To mi nic neříká, ale tady pozor. Čkyně. Šhoštice. Čkyně. Čkyně. To si nejsem úplně jistý, kde Čkyni hledat, ale ty rozhledy jsou teda tady nádherné. Prachatice, Vlachovobřezí a Šumavské Hoštice. Dobře. Tak Prachatice pomohly. Osmnáct kilometrů, což je dost. Vlachovobřezí je jenom 6. Kdybych našel Šumavské Hoštice, nebo Lštění. 6 km do Vlachova Březí, to není špatné. Jenom to najít. Já vím, že mi určitě píšete, že jsem slepý. Tady je Čkyně. To je fajn, ale teď ještě najít Šumavské Hoštice a Lštění. Jelikož Prachatice jsou rovně a Vlachovobřezí taky, tak to bude spíš. A tady je Lštění. Já jsem chtěl říct právě, že to bude nad tímhle směrem. Radhostice. To bude tady ta křižovatka. Tady někde. Je to tam. Radhostice, okres Prachatice. A tady je dokonce uvedeno jméno starosty, tak to je docela specifické, protože v těchto těch zmínkách, které se berou z Wikipédie, většinou bývají různé věci, ale osoba starosty, to je docela výjimečná situace. Už jsme to asi někdy měli. Já bych řekl, že jsme někde na předměstí velkého města, protože tady vidím ty průmyslové podniky. Hoštice? Nebo Boštice? Já si možná mrknu sem nejdřív. Ono to nepůjde. Tak nic, no. Takže se vydáme tudy. Neuvidím na té zastávce. Ne. Třeba, jestli by tam nebylo nějaké krajské město, ke kterému to patří. Tak. Jsme teda v něčem větším a je. Jsou to Strakonice, hele! Započítá mi to jako krajské město. Dobře, takže my přijíždíme do Strakonic. Strakonice jsou poměrně velké. Takže já úplně přesně nevím, kde konkrétně hledat. Zejerov nábřeží. Nábřeží. To znamená, že budeme asi u vody, když je to nábřeží. Ježiši Maria. Tady je nábřežní, ale to ne. Hele, tady. Tady to je. Já jsem si říkal, že vedle nás byl takový poměrně velký průmyslový areál. Tak jsme tady. Započítá mi to. Strunkovice nad Voliňkou. A víte co, já si to ověřím. Já si to ověřím teď.
Protože my jsme začínali tady. Myslím, že bude v okr... Ty Strunkovice, nebo jak se to jmenovalo, ty jsou až tady, takže ty to asi určitě nebudou. Ale my jsme začínali před tím mostkem. To znamená, byli jsme někde tady, u té autobusové zastávky. Osobně si myslím, že to bude spadat do území Mutěnic, ale mrkneme se schválně na mapy.cz. Souhlasím. A zadáme tady Strakonice. Kudy to vede? No, takže je to jasné. Byli jsme na území krajského města, okresního města, pardon. Protože tady je jasně vidět, že ta hranice prochází až za tu křižovatku. A my jsme začínali někde tady. Takže výborně, mám další okresní město, které si můžu v mapě zaznačit. Výborně. Tak to máme za sebou, za poměrně dobrý čas, 11,5 minuty, já to jsem ještě dost dlouho pak hledal na mapách CZ, takže reálně klidně někde pod 10 minutami, to není vůbec špatné. Samozřejmě bych vám chtěl moc poděkovat za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. No a jestli chcete, tak se můžete přihlásit k odběru. Pak vás systém upozorní na každé nově nahrané video. I na to zítřejší, které vyjde klasicky v 8 hodin večer. Tak se mějte hezky a zítra zase. Ahoj.